Není to normální, jo. Prosím? Prosím, to je to ne. Pokud to bude chtěný, to jsem... No to určitě, no. Tak mi dejte. Tak mi předložte doklad totožnosti, nebo prokažte totožnost. Tak vydržte. Jak vydržte? Totožnost. Vy jste vydrželi, jsem to vychal, vydrželi. Vy jste mi nesadržte ty vole do srček, ty vole. Nesnáším vás všechny, ty vole. Zmrděj, skurvený. Se uklidněte. Já jsem taky ruch. A chovejte se slušně. Já jdu z práce, nesemte mě vy, nesemte mě vy. Jsem poukul a fucking 10 hodin vyšiště. A já jsem asi kde? Nevím kde. Vy jste kurva na Václaváku, kurva jedřická jedna. Nesemte mě vy. Za prvý si netykáme, za další vy mě nebudete úkolovat a pokud nemáte teda ten průkaz fyzicky, tak to budete prostě držet tak dlouho, dokud já vás nestotožním. Okay. Jinak skončíte na oddělení policie České republiky, je vám to jasný. A jestli budete samozřejmě ještě to provokovat, můžete skončit i na záchytné stanici. Protože jste opilej. Já jsem opilej, tak funguji. Ne, fungovat budete vy, ale tak, jak máte. Za mučení na veřejnosti, za znečištění toho veřejného prostranství vám hrozí sankce do 10 000 korun. OK, já to beru. Tady na místě buď to uhradíte pokutu ve výši 500 korun, nebo to oznámím správnímu orgánu. Vyberte. Pojďme to oznámit správnímu orgánu. Což je tady, ten, kdo tady močí, jste vy. Ano, tak kdo tady dělá? Já. Tak ano, kdo tady dělá? A ty zrovna kunda seš, ty! Já jsem tady močil, ty zrovnaš jak špína! Skurna špína! Až po vás. Ne, seš kurva, ano. Jo. Ano, pojď vypij mě, prosím, vypij mě. Prosím. Seš kurva špína, zajebaná. No. Seš český. A ještě něco. Ne, nic. No. Jsi jenom špína. Všechno bude na správním moře. Pardon, můžeš uhnout tím skurveným zajebaným píčusem. No. Lepší sám. Ty nevíš, no. Vůbec, ty vůbec nevíš, ty špíno, skurva. No. Takže se zbalte, abyste se domů vyspíli. Nezbalte se nikam. No. Kurva. Takhle. Za prcanče. No. Ty pocenty na prcanče. Já nejsem žádná vaše nevěsta. Jo, nebo na nějaký váš kamarádiček. Ukaž mi to číslo. No. 271. No. Ty kurva, ty jsi končil. My jsi vlážen. Za ty vůbec nevíš, kým tancuješ, ty špíno. Jo. Maria, za ty dveře. Nahrávat tu mým taky. No. Je to úplně jednokáv. Však nebojte. Špína. Všechno bude. Jsi největší špína. Ustupte si ode mě. Ustupte si ode mě, vám říkám, jo. Jsi skurná špína. Vy se máš. No. Měl bys řešit ty věci. Jsi skurná špína. Ne, já budu řešit. Jako mě chováš. Nikde nejde to řešit. Ty jsi skurná špína. Tak se chovejte slušně. Kůži tobě? No. Ne vůči ním všem třem, no. Ale vůči tobě ty špíno. No. Nebojte se, nebudu chovat. Všechno tam bude. Zase ty dveře. Tu si vybíjejte na někom jiným, jo? Já vám to jasný. Takže co, budete se už chovat slušně? Budete se chovat slušně? Já... Tak, teď vás pustím. Já... Nechce... Budete vás pustit, jo? Já vás pustím, ale nebudete na mě útočit a nebudete útočit na majetek městské policie. Já mám to jasný.